Dámy a pánové, všem dobrý den, všem krásné ráno. Máme tady polovinu týdne, ještě polovinu a můžeme se všichni užívat zasloužený odpočinek v sobotu a v nedělu v pozavíraných hospodách, takže všem krásný den. Dneska jsem se probudil, tak nějak se mi vůbec nechtělo ani pomalu žít, ale musel jsem zase plnit další nějaké vaše požadavky. No a jeden z těch vašich požadavků je udělat technickou dovozovou na Nissanu Qashqai. Takže Nissan Qashqai, vybavil jsem se jednou kávou, jedním banánem a dovozovýma papírama, nebo v podstatě papírama z Německa, a letím momentálně na stanici STK v Prostějově, kde jsem opět objednaný na určitý čas a zase standardně nestíhám, takže budu volat vedoucímu, že počkej, drahož dojede. Takže abyste si nemysleli, že kecám, tak jsem se fakt vybavil jednou kávou a jedním banánem. Takže držím štíhlou linii, tak bych byl do sezóny 2025, až nám pootvírají pláže, naprosto v kondici. Užijte si dnešní vlog. Začátek byl takovej jako rádoby vtipnej. Máti má dneska na rozk svátek, takže zdravím mami, ahoj. Všechno nejlepší všem Ilonkám a pokračujem. Venku je zimák v ruském filmu a Nissánek po 2 kilometrech topí jak steklej. No tak benzíňák, to by se mi nemohlo už žádné slavné nafty. Ať moderní nebo staré, to se mi možná stávalo u starého TDS, ale to mělo jeblý těsnění pod hlavou, takže to topilo hned, ale u těch benzíňáků to je famózní nástup, to je jak Argin Max, okamžitý nástup teploty. Máme to hotový, zítra si budu moct dojet pro papíry a potom je budu moct dát dohromady s celou složkou a dám to kolegovi, který zajišťuje tady tyhle ty dovozy a zajišťuje registraci na koncového uživatele, což jste ve většině vy, protože ty papíry děláme my. Nikomu nedáváme, vesměs z 95% nedáváme nikomu žádný papíry, tak ať to ještě chudák bude muset někam obíhat a tak dál, takže všecko děláme, včetně registraci na nového uživatele, včetně dovozu a včetně odlášek, včetně exportu, dokonce exportujeme i na Slovensko a kamkoliv jinam. Stalo se, že jsme 2x prodávali auto do Afriky, takže to je, k tomu se váží taky pár takových historek, tak můžu někdy ve streamu povědět, co, jak to funguje. Thank you.
čau, snad se vám tady tohleto video líbí. Momentálně tady se svým kolegou Danem natáčíme pro vás takovou krátkou sekvenci jenom do videa, abyste měli nějaký hezký záběr. Bohužel, že jsem neudělal pilotní zkoušku na dron, tak můžu maximálně natáčet jako suchozemský pozemský červ. Takže tady budu běhat akorát dneska se stabilizátorem, s kamerou. No a uvidíme, co z toho vznikne. Snad to budou nějaký pěkný záběry a bude se vám to líbit. No a musím chodit pěšky. To je to nejhorší na tom. Čau.